to Gabongo, je super. Mně se to moc líbí. Je tady hodně atrakcí. Mě nejvíc bavily skluzavky a hlavně mě tam baví fotbal. Autíčka. Virtuální realita je fakt dobrá. Ten krokodýl, horolezecká stěna a autíčka. Líbí se mi tobogány. Bylo to fakt jako zábavný dneska. Pozval bych tam všechny kamarády. Je to dobrá zábava. Pro nás sportovce je to tady úplně ideální. Je to tady super. Těším se, až tam přijdu znovu. Toboga je boží.